Ovocnáři, vinaři, zemědělci sčítají škody a zpamatovávají se z teplotních skoků, které zničily jejich úrodu. Asi nejhůře jsou na tom ovocnáři, mluví o katastrofě, která tu nebyla dlouhá léta. Kde je situace nejhorší, nakolik vyčíslí své škody a jak dlouho se z takové situace budou zpamatovávat? Nejen na to se zeptám v dnešním Epicentru s Bárou Holou. Ve studiu vítám paní doktorku Alici Žertovou ze Středočeské ovocnářské unie. Vítejte v Epicentru. Dobrý den. Dobrý den. Opravdu se dá mluvit o ovocnářské katastrofě? Asi bychom to tak mohli nazvat. My každý den s manželem chodíme do sadu a opravdu se vždycky jdeme přesvědčit, že to zmrzlo totálně a úplně, jestli se tam přece jenom něco nezachránilo. A každý den se ujišťujeme v tom, že je to opravdu všechno totálně zmrzlé a nejsme na tom tak sami, ale všichni naši kolegové v tom našem regionu jsou na tom úplně stejně. Co tady všechno je zničeno? De facto všechny ovocné druhy napříč fázemi růstu, v kterých se zrovna v tu chvíli nacházely. Je pravda, že jsme byli určitě alespoň o 3 týdny až 1 měsíc napřed. Některé ovocné druhy byly ve fázi květu, některé byly již ve fázi plodů, ale bez ohledu na to, v jaké fázi ty ovocné druhy byly, tak máme všechno zničené. Švestky byly plody třeba ve velikosti 3-4 mm, ty jsou úplně černé, ty jsou promrzlé skrz na skrz. Jablka byla v plném květu, nebo už tam byly malé plůdky, tak jak květy, tak plody jsou zmrzlé. My pěstujeme například ještě jahody. Jahody jsme měli plody o velikosti už téměř veliké dorostlé jahody a to všechno je úplně zmrzlé. Oni právě ty opakované teploty pod kritickou hranicí, skoro minus 3 stupně, někdy mnohem i nižší, odepsali celou letošní úrodu. Dá se říci, kde v České republice je ta situace úplně nejhorší? Tak já bych řekla, že celé Čechy jsou na tom velmi podobně. Nemůžeme rozlišovat střední Čechy, východní, západní. Celé Čechy byly těmi arktickými mrazy postižené. A Morava z toho snad vychází malinko lépe, ale v Čechách nemůžeme říct, že některý region je na tom líp nebo hůř. Všichni jsou na tom moc špatně. Vy už jste sama zmínila, že vlastně díky těm vysokým teplotám, které byly zhruba před tím měsícem 3 týdny, byla ta vegetace o 4 týdny vlastně napřed. Vše vypadalo růžově zalito. Měli jste představu velké úrody pro letošní rok? Ano, moc jsme se těšili, že konečně po několika letech, kdy různé vlivy počasí zmenšily násadu úrody, nebo jsme měli i jiné vlivy než ty meteorologické, tak jsme se těšili opravdu na krásnou úrodu. Všechno bylo velmi dobře nasazeno, až jsme měli strach, že budeme muset dělat potom probírky těch plodů. Jak jsem říkala, zemědělec není nikdy spokojený, málo je špatně a hodně je taky špatně. Takže ale samozřejmě, když máme z čeho redukovat množství plodů, tak je to vždycky lepší situace. Dá se ta úroda vlastně nějak zachránit před takovými teplotními skoky, před tím šoky, dá se tak říct? Tak my jsme samozřejmě zvyklí na to, že počasí není stálé a mírné výkyvy dokážeme tu úrodu ochránit. Začíná to už tím, než sad vysázíme, abychom zvolili správné stanoviště toho sadu. Tak to samozřejmě všichni, kdo se do takové specializované práce, jako je sadařství, ovocnictví pouští, to všichni vědí a ty pozemky jsou diverzifikované podle té polohy. A pak samozřejmě jsou určité postupy, kdy můžeme úrodu zachraňovat, pokud se jedná o menší mrazy, kdy jsme schopný přetlačit tu přírodu, ale bavíme se o 1, maximálně 2 stupních Celsia, pokud ten mráz trvá po nějakou kratší dobu, třeba 2-3 hodiny. Ale pokud je ten mráz trvalý a sloupec vzduchu je promrzlý, tak nemáme sílu tu přírodu přetlačit. Už jsou sečteny škody? Myslím si, že ne, že ještě stále
tak jsme žili přece jenom v nějaké představě, že něco malinko zachráníme, takže pořád sledujeme vývoj těch plodů, které v sadech máme. A myslíte, že ještě se dá něco zachránit? Ne, určitě se zachránit nedá, ale to je taková lidská přirozenost doufat, že se to v lepší obrátí, ale myslím si, že ještě všechna čísla nejsou na stole, ale probíhá intenzivně to sčítání těch škod. Paní doktorko, jak se celá ta katastrofa podle vás promítne v cenách ovoce? Tak my v České republice jsme velmi malí producenti a určitě naše úroda nebo neúroda neovlivňuje ceny ovoce, které se i na našem trhu objevuje. To jsou samozřejmě všechno evropští hráči. A vůbec si netroufáme zatím odhadovat, co to s cenou ovoce na našem trhu udělá, ale vzhledem k tomu, že ty škody jsou vážné v celé střední Evropě, tak předpokládáme, že nějaký možný vliv tady bude. Mm-hmm. Ovocnářská unie se bude přemlouvat u ministra zemědělství Marka Výborného za vyšší odškodnění ovocnářům nad rámec pojištění. Ty běžné pojistky by ty ztráty nepokryly? Tak zrovna mrazy je událost, na kterou my se pojistit vůbec nedokážeme, takže tam nemůžeme mluvit o žádné náhradě. A možná jste sledovali tu situaci, kdy v posledním roce zejména docházelo ke kácení ovocných sadů, protože dlouhodobě je ta situace nepříznivá. Jednak klimatická, ale my jsme zemědělští prvovýrobci, my jsme zvyklí na to, že s přírodou se nedokážeme domluvit, ale těch vlivů, které negativně ovlivnily vývoj našeho oboru, bylo i těch jiných, jako ekonomických a politických, mnoho. Takže spousta lidí byla nalomená k tomu, že vykácí sady a už nebude v téhle profesi pokračovat, tak tam se nejvíc bojíme toho, že ti, kteří ještě zůstali stateční v oboru, aby svoje snažení nevzdávali, protože v okamžiku, kdy dovednost výroby nebo pěstování ovoce zmizí z České republiky, tak se bude jenom velmi těžko navracet. Ta jednání s panem ministrem stále probíhají. V jaké jsou fázi? Máte představu, s čím za ním vlastně jdete? Musím ocenit kroky pana ministra, který je velmi vstřícný, naší situaci dobře zná a dál se seznamuje s tou situací, která je. Nejsme samotný ostrůvek v rámci Evropské unie, ale samozřejmě existují záchranné balíčky nebo záchranné procesy, jak nepřijít o zemědělce, protože až si nebudeme umět vyrobit naše potraviny, tak se může stát, pokud zmizí globalizovaný trh, že budeme mít hlad. Takže určitě děkujeme za přístup pana ministra, který rozumí situaci, ve které se nacházíme, a předpokládáme, že přijde s nějakým konstruktivním řešením. Ministerstvo zemědělství právě spustí program nebo balíček o pomoci minimálně 70 až 100 milionů korun pro pěstitele ovoce. Myslíte, že to bude stačit? Uvidíme, co vlastně dokážeme vyjednat. Ty naše ztráty jsou o řády výše, ale nebudeme si stěžovat za pomoc, která přichází, budeme vděční za jakoukoliv pomoc. A jedna věc je, že vnímáme tu podporu státu a to nás samozřejmě motivuje aktivizovat všechny naše znalosti a dovednosti a abychom přežili. Ono právě dnes ministerstvo zemědělství na svém účtu sítě X uvedlo, že pan ministr Výborný bude dnes jednat v Lucembursku o další pomoci ovocnářům. Pomoci by měla Evropská komise ze zemědělské rezervy a požaduje také prodloužení dočasného krizového rámce. Co si myslíte, že tato jednání přinesou? Tak již z toho je vidět, že celá Evropa počítá s tím, že se zemědělci mohou dostat do takové situace. Je to tak, že se všichni snažíme produkovat zdravé a výživné potraviny. A to stojí něco navíc. To znamená, Evropa po nás chce dodržovat nějaká přísná pravidla a je připravená nám pomoci finančně ta pravidla dodržovat. Protože pokud zmizí ta zdravá výroba z evropského regionu, tak pak budeme muset konzumovat ty nezdravé potraviny třeba ze třetích zemí. Takže
předpokládáme, že Evropa si je vědoma tohodle nebezpečí a bude aktivizovat všechny svoje procesy tak, aby zemědělství a specializované zemědělství, jako je ovocnářství, že podpoří. Paní doktorko, já se ještě jednou vrátím k té pojistce. Vy jste zmiňovala, že proti mrazům se nelze pojistit. Na co vše se tedy pojistit můžete? Tak z těch neočekávaných přírodních katastrof, které ovlivňují úrodu, tak je to vlastně jenom krupobytí. Takže myslím si, jsou dvě cesty, jak zabránit poničení úrody krupobytím, buď tím, že instalujeme ochranné sítě nad stromy a potom odkloníme ty kroupy do meziřadí, anebo tam, kde dává větší smysl se pojistit, to znamená to riziko toho, že ty kroupy udeří třeba každý rok, není tak vysoké, tak pak se můžeme pojistit proti krupobytí. Ale ty pojistky jsou nesmírně drahé. Víme, že u nás ten systém pojišťovací je velmi dobře rozvinutý a pojištění auta nebo domácnosti, tak jsou to vlastně nízké třeba 100 koruny a u nás je to obrovská částka. Měla by se podle vás změnit legislativa v tomto směru pojišťovnictví? Tam, kde nemusíme regulovat trh nějakými nařízeními, tak ho asi neregulujme. Myslím si, že jsou tady nastartované jiné procesy, které nám mohou pomoci. Pro mnoho ovocnářů a podniků tato situace může být likvidační. Kolika myslíte, že se to může dotknout lidí a podniků? Tak pokud bychom nedostali žádnou pomoc, tak si myslím, že by se to týkalo třeba až 90% ovocnářských podniků, protože ta situace není dobrá již několik let za sebou. Letos jsme opravdu se těšili na dobrou úrodu s tím, že máme vždycky něco dopředu nahospodařeno a teď už nám ty zásoby nahospodařené docházely a potřebovali jsme zase nějaký dobrý cyklus. Takže je to katastrofa takového rozsahu, že by ovocnářství mohlo zmizet z České republiky. Co by teď nejvíce pomohlo? Tak kouzelná hůlka, vrátit se 14 dní zpátky a zařídit, aby nepřišly mrazy. Určitě musíme dál jednat s naší vládou, žádat jí o podporu, aby nás nenechala padnout. Samozřejmě žádat, aby jednala s Evropou, aby všechny tyhle ty záchranné mechanismy se mohly nastartovat. Co by se stalo, že počasí je teď velmi nevyzpytatelné, co by se stalo, pokud by ty mrazy udeřily ještě jednou? Tak na té zničené úrodě už se nemůže nic stát. Samozřejmě musíme hlídat, aby mrazy nepoškodily samotnou podstatu toho ovoce, to znamená ty ovocné stromy, ale tam ta náprava nebo krok k nápravě je přece jenom větší. To znamená, tam, kde je poničeno ze 100%, už se nemůže téměř stát nic horšího, než už se stalo. Prozraďte mi, jak dlouho se z takové situace budete zpamatovávat? Myslím si, že to není tak, že budeme muset přežít do další úrody a ta další úroda nás zachrání, protože spousta podniků má připravené rozvojové projekty, které už jsou v běhu a které jsou financované, takže myslím si, že to je běh tak na 4 až 5 let. Říká Alice Žertová ze Středočeské ovocnářské unie. Já vám děkuju za rozhovor. Rádo se stalo. A na to, jestli mrazy znovu udeří a jaké nás čeká počasí a kdy opadne prach ze Sahary, na to se zeptám dalšího hosta. Zůstaňte s námi. A ve studiu už vítám meteoroložku Dagmar Honcovou. Vítejte, díky, že jste dorazila do Epicentra. Děkuji za pozvání. My jsme při 14 dny zažili opravdu velké teplotní výkyvy. Nejdřív jsme naskočili hned do léta, kde teploty atakovaly ty třicítky. Poté přišel další šok, kdy vlastně jsme opět ráno navlíkli zimní bundy a škrábali zamrzlá auta. Jsou tyto výkyvy normální? Tak co se týče letních teplot, které jsme naměřili už 1. dubna a potom první tropické teploty, kterou jsme naměřili 7. dubna, tak to byla ukázka klimatické změny a obrovského extrému, protože takhle brzké datum tropické
teploty jsme na území České republiky ještě nezaznamenali od počátku měření, které se datuje od roku 1775, takže nějaký pátek už to je, nějaká ta data už máme. No a potom přišel vpád studeného vzduchu od severu, který přinesl extrémně podprůměrné teploty. Vzpomeňme, že v minulém týdnu rtuť teploměrů v mrazových kotlinách klesla i pod minus 15 stupňů Celsia. A tyto minimální teploty, ty jsou spíše typické pro duben a pro aprílový charakter počasí. Já jsem ho pracovně nazvala únorovým aprílovým charakterem počasí. I když sem tam byly překonány i minimální teplotní rekordy, tak spíše k tomu dubnu patří, ale k tomu dubnu rozhodně nepatří takto vysoké extrémní teploty, se kterými jsme se setkávali v první dubnové dekádě a vlastně i kterými končí letošní duben. Pamatujete vy osobně, kdy jsme zažili takovéhle výkyvy, v jakém roce, dá se to nějak datovat? Tak v posledních letech je pravda, že to počasí je poměrně hodně extrémní. Jakmile se sem dostane původem vzduch ze Sahary, tak teploty a teplotní rekordy a vůbec ta průměrná denní teplota je výrazně nadprůměrná, a to o více jak 10 stupňů Celsia v porovnání s dlouhodobým normálem. A těch minimálních teplotních rekordů naopak padá čím dál tím méně. Ale vzpomeňme například na duben 2018, kdy tenkrát duben odstartoval suchým teplým počasím a suché teplé počasí vlastně panovalo až do září. Nebo vzpomeňme na rok 2012, kdy teplotní rekordy jeden za druhým padaly na konci dubna a v maximech to bylo také 30 stupňů. Ale vzpomenout i jako milovník historických pramenů musím na rok 1800. Tenkrát duben přinášel letní, ojediněle i tropické teploty. A teď určitě každého zajímá, jestli ještě přijdou mrazy. Máme před sebou přeci jen ledové muže, tak dorazí letos ledový muži nebo ne? Tak tady mohu hovořit za výhledy počasí, které vlastně nám to předpovědi počasí velmi dobře počítají na nejbližší 16 dní. A ty ansámblové předpovědi počasí se shodují na tom, že přízemních mrazíků, a to jak teplot tady v 5 cm nad zemí, tak těch mrazů ve 2 metrech nad zemí už se obávat nemusíme. V ranních minimech by zpravidla teploty neměly klesat pod 5 stupňů Celsia. Na druhou stranu teďkon ty nejbližší dny na začátku května přinesou ty nejvyšší teploty, pak v druhé květnové dekádě to budou v odpoledních maximech teploty nejčastěji do 20 stupňů, ale pokud se obáváme ledových mužů, tak už to vypadá, že už je máme za sebou právě z toho minulého týdne. Zítra máme poslední dubnový den. Na spoustě místech se budou slavit čarodějnice, čarodějnické reje, budou se zapalovat ohně, budou různé veselice venku. Vydaří se počasí na čarodějnice? Tak podmínky, co se týče těch oslav venkovních, z meteorologického pohledu, to znamená, že bude sucho, noční teploty nebudou klesat pod 10 stupňů Celsia a nemusíte mít deštníky, pláštěnky, bude velmi příjemné. Z pohledu ale důsledku vlastně toho, že máme suchý charakter počasí, že na většině území Česka bude foukat čerstvý vítr v nárazech o rychlosti 55 v okolí Českomoravské vrchoviny až 70 km za hodinu, tak to pro rozdělávání ohňů a zejména pro jejich šíření a nebezpečí vlastně ohňů v přírodě je to nejhorší možné počasí, které vůbec být může. Takže hasiči už v současné chvíli bíjí na poplach, abychom se spíše vyvarovali rozdělávání ohňů v přírodě. Takže odpověď by mohla znít ano, i ne, ale zase nejsme v tom vlastně sami, protože hodně podobnou situaci řeší celá Evropa střední. A když si vzpomeneme na čarodějnice v minulých letech, například před 6 lety, tak rozdělávání ohňů na celém území Česka bylo striktně zakázané. Já jenom podotknu, že zákaz rozdělávání ohňů v tuto chvíli platí už pro Středočeský kraj. Pojďme teď ale k prachu ze Sahary, který svírá Česko v posledních dnech nebo teď znovu. Jak ten ovlivňuje počasí a na jak dlouho ho tu teď máme? Tak z meteorologického hlediska vlastně předpovědi počasí sestavujeme na základě výstupů numerických modelů, které nekalkulují s tím, že právě na prachových částicích, které v ovzduší v těch vyšších vrstvách atmosféry mohou působit jako kondenzační jádra, bude vznikat vysoká oblačnost a přes tu vysokou oblačnost se nám tolik slunečních paprsků nedostane. A díky tomu, že numerické modely počítají s tím, že denní délka slunečního svitu se bude pohybovat až na 14 hodinách, tak nám právě ten prach ze Sahary může snížit ty nejvyšší odpolední teploty o jeden, někde i 2 stupínky. Záleží potom hodně na tom, kde se nám ta vysoká oblačnost bude vytvářet. Během nedělního dne to bylo zejména v jihozápadní části našeho území, nyní je to také v Čechách. Dobrou zprávou je ta, že ty nejvyšší koncentrace prachových částic jsou nad Německem a Francií, tam je ta obloha daleko více zakalená. Taková meteorologická rarita je, že se prachové částice dostanou vlastně nad většinu starého kontinentu, nad Velkou Británii, dokonce i na sever Skandinávie. A my to tady vlastně v těch nižších vrstvách atmosféry pocítíme až úderem čtvrtečního dne,
kdy se budeme setkávat s přeháňkami a s bouřkami a kdy ty prachové částice budou vymývány z ovzduší. Právě na bouřky jsem se chtěla zeptat, protože se mají letos poprvé přihlásit o slovo. Kdy a kde teda udeří? Tak dá se říct, já se na tento týden velmi těším, protože v pátek nám startuje bouřková sezóna, letošní ta pravá letní, protože i letos v zimě jsme se kolikrát setkali s nějakými lokálními bouřkami, dokonce byly i supercelárního charakteru během začátku dubna, což už byly vlastně jakoby ty letní bouřky právě v důsledku toho počasí. Nyní se numerické modely shodují na tom, že počasí u nás bude ovlivňovat oblast nízkého tlaku vzduchu spojená s frontálními systémy a že daleko více bouřek a srážek vlastně od čtvrtka až do neděle bude v jižní polovině našeho území. Paní Honcová, na závěr mi dovolte otázku té dlouhodobější předpovědi. Čeká nás opravdu tropické léto? Tak z pohledu sezónních výhledů počasí, které vydávají velká americká a evropská centra, tak ty se shodují na tom, že počasí v Evropě střední a teploty v Evropě střední budou nadprůměrné v porovnání s dlouhodobým normálem o 1 až 2 stupně Celsia. Průměrná teplota v červenci na našem území se pohybuje na 18,3 stupních, aby si to dokázali naši posluchači představit. Takže to vypadá, že scénář letošního počasí bude hodně podobný jako scénář minulých let, kdy se jedna vlna veder střídala s další vlnou veder. Říká Dagmar Honcová, díky za váš čas a rozhovor pro Epicentrum. Děkuji za pozvání. Tento díl stejně jako všechny ostatní můžete vidět na blesk.cz. Díky, že jste s námi.